Takže ahoj, já jsem Chalidon a se mnou to je Čechkom! Čau! Takže my vás vítáme u 8. partu. Měl to být na Ghost Match, ale... Oni byli hextry a proto jsme... Střílíte do zadku. Proto jsme to video zrušili. A natáčíme tady Search and Destroy, což je naše nejoblíbenější věc. Hacker. Mauser, to je hack. Počkej. Není, podle Není? A to nedržbeš, hacker! Ale oni to vážně byli hackři, oni měli Seagulls, já to viděl. Yep. A Čechkom, kdo jste neviděl minulý díl, je co? Že? Kdo neviděl minulý díl, takže tak neví, že Čechkom je co? Mos. Co to? Což Mos! Jo, to je pravda. To je hack. Hack. Azem. A Jo, tak tam jsem je čoty. to ještě nemusí ale nic znamenat. I když. V našem případě. Ne? Ne. Já se omlouvám, že na... Ne jedno než hlavně aspoň jednoho kick. No, ty. Ty pane. To je hacker! Lol, je to hacker. Nemusí. I když to je hack. Konečně jsem si otevřel čokoládu. Konč. Jsem borec. Hej, to chci vyhrát a to nechci zafailit. Taky ne, ale co mám dělat, jo? A on je každý nás strašně dobré. No, To nebyl hacker, já jsem stál na místě. Augustin. to už tvůj pohled. What? Jo a teď silně vezmu nějaký lepší kalibr. Ne, já mám sniperku, oni. Máme... Super. Jo, ale on někdo se líbnul, tak to už se teda vezmu SGčko. Ten hacker se líbnul. Ale to SGčko rychle nabíjí strašně. On nabíjí rychle než Starlightka. Ne. Jo. To vás nabízí rychleji. Je tam snad? Ne. Mama, Jdeme. s tím jsme hráli. Já vím, to nehack. Ne, to není ten hack. To je on. To není ten hack. Kde je? A vidím ho. Je tam ale, buď. Bouchna. Bouchna. Teď jsem viděl, jak se... Co říkáš? Třeba chcípnout. Teď že viděli, jak se to má hrát. A my jsme to taky nepromysleli, jak nás zabil tím eaglem. Vidíš? Jeden má M16, vidíš? Jeden měl M16 a má pořád. To byla M16. Ten mercenary, jo, to byla M16. Jo. On koze, ty vole. Stoj! To je hack. Počkej, překvapí.
kurník.